Jenom vám chci říct, že tohle video bylo natočené před updatem, ale jelikož jsem si s ním dal tu práci a jelikož mi přijde docela zajímavý, tak i přesto vám ho vydám. Přece jenom v tom updateu se zas až tolik výrazných věcí nezměnilo a proto si myslím, že není důvod na to, abych to video nevydával. Každopádně vy si ho teďka pojďte užít. Čau, ahoj, vítej u tohohle novýho videa, dneska je tady opět nový video z hry Fortnite a dneska je to jedno z takových těch videí, kde nemáme žádný konkrétní cíl, ale naším jediným cílem je to, abychom dali nějaký win a nejlíp k tomu i nějaký zajímavý killy. Dlouho jsme si pro žádný video nedávali žádnou hranici lajků a proto bych byl rád, kdyby se vám pod tohle video podařilo dát třeba 1000 lajků, případně pokud jsi tady novej a ještě u mě nemáš odběr, tak budu moc rád, pokud ho dole zaklikneš, stačí zmáčknout to červený tlačítko. Na tom není nic složitýho a i přesto to ještě 30% lidí nedělá, chápeš to? Každopádně my to teda nebudeme vůbec zdržovat a jdeme se rovnou pustit do hry. Budeme teda padat klasicky do Paradise Palm, což je momentálně určitě moje nejoblíbenější lokace a doufám, že tam teda bude pár lidí padat s náma. Vezmeme si teda klasiku, náš baráček a zatím tady není ani jedna jediná bedna. Tady jsem viděl combat shotgun, se kterou jsem dlouho nehrál a nechce se mi věřit tomu, že by semka s náma nikdo nepadal. Halo. Nice, zelená M-ka. Vezmu ji teda asi místo těch granátů. Tohle bych si celkem vzal. Jako upřímně jsem čekal, že semka aspoň jeden člověk bude padat. Však to nebylo zase tak daleko od toho autobusu. Nice. Fialová kombata se bude hodit a dokonce tady máme ještě další bednu a teďka už teda jenom doufám, že tam bude nějaký rift. Jo, nice. A fakt to vypadá, že semka asi nikdo nepadal. Ale musím uznat, že loot máme celkem dobrý, ale teďka už se nám snad podaří někoho najít. O, ahoj. Luk ne, prosím. Huf lidi, tohle bylo docela těsný, ale máme tady náš první kill. Zapneme si tady ještě teda campfire. On někdo letí. Pěkně no, já se bojím. Vypadá, že nějaký zmatenej. Nechceš se na to už vykašlat? Jo lidi, ono to vyšlo, nice, máme tady druhý kill. Kamo, nech mě, tady je týpek v kouli někde, já potřebuji nějaký healy, ono 12 životů není moc ok. Tady nejsou žádný healy, tady někdo je. Já se nechci fightit s těma dle životama. Nice, 130. Yes, je to tam, třetí kill, rychle si ještě skočím na ten jeho campfire. A musíme už jít teda pomalu do zóny. Tady zase někoho slyším. Proč je vás tady tolik najednou? Yes, ten luk je lidi občas docela dobrý, když se s ním umíte trefit, což já většinou neumím. Aha. Já už jsem si to asi rozmyslel. Kámo, nech mě! Rychle si vezmu bandáže místo ty snajperky, ať se můžeme nějak dohýlovat. Oh nice, tyhle ty jedna jedničky mě prostě bavijou, to je úplně super věc. Už nemám žádnou trepku ale. Yes, let's go, čtvrtý kill lidi, musíme rychle vzít všechny věci a musíme rychle běžet do zóny. Pozitivní je to, že ta zóna je pomalejší než my, takže bychom měli v pohodě stihnout doběhnout. Bohužel teda nemáme žádný medkit, bandáže a tak podobně, takže nám budou muset vystačit ty tři miníčka. Zkusil bych to vzít přes tady tohleto vzdušnou bejsku. O ne.
To nebyl dobrý nápad. Jako 94 životů není úplně dobrý, jo? Hodilo by se mi zabít někoho, kdo má healy. Granátomet ne, prosím. Tak přijde ten nový granátomet, tak to je docela OP právě na tyhle ty moje jedna jedničky. Jako matra máme docela dost. Á, škoda. Ojojoj. Já ho nemůžu trefit! Ne! Ne! Ale my jsme ho zabili taky! Tohle ale musím lidi říct, že byla docela dobrá hra na začátek. Kdybych já trefil jeho, a nebo on mě třeba ještě sekundu netrefil, tak jsme mohli v pohodě žít. Každopádně lidi, teďka si jdeme pro vin. Půjdeme teda opět do Paradise Palm. Tentokrát to vypadá, že už jde někdo i s náma. Oh, nice, zase hnedka modrá kombata na začátek. Tentokrát jsem si 100% jistý, že semka někdo padal s náma. Tady byl nějaký kolega. Nice, první kill. Už tady po nás střílí i někdo jiný. Takže rychle jdeme pryč. No tak, máme 5 životů. Tady není ani bedna. Nice. M-ku si teda vezmu rozhodně radši než AK-čko. A teda krom těch životů už máme zase celkem v pohodě loot. A dokonce nemusíme ani spěchat nikam do zóny. Jakože chtělo by to nějaký miníčka. Tady někdo je. Kde seš? Tady si aspoň teda vezmu další bandáže. O, miníčka. Paráda. Vezmeme teda ten luk, ty bandáže si tam nechám označený. Že se pro ně když tak vrátím. Ještě tady otevřu tu bednu a zkusil bych se podívat po tom týpkovi. O, paráda. A teďka bych někde zkusil najít toho týpka. Huf lidi, 7 životů nám zbylo. Já jsem ho chtěl zkusit poprvé hitnout tím lukem. Bohužel jsem se úplně netrefil. A potom jsem se ho sice hezky zastavil, ale vlastně jsem neměl žádný trepky. A vrátíme se ještě rychle proti bandáže. Poběžíme teda rychle do riftu. Mám ještě campfire, ale ten si když tak hodíme až v zóně. Tady je nějaký kamoš. Zkusíme se podívat tam nahoru. Po nějakých koulích. O, ahoj. Já úplně nechci fightit teďka. Rychle se vyhylujeme, možná si teda vezmu spíš tu zlatou sniperku než tu M-ku, protože jakmile já mám to jak kdyby fialový SMGčko, tak ho používám do dálky stejně jako M-ku a proto se mi ta sniperka bude asi hodit víc. Jdeme lidi za ním rovnou. Houf lidi, nice, třetí kill, tohle bylo trošku lehčí, typek byl trošku zmatený a vrátil bych se asi nejlíp zpátky na kopec, tam máme takový high ground. Proč sem všichni za mnou chodíte? Kam šel? Ne, on mi ukradl tu kouli. Aha, týpek prostě přijde, nabijí mě a pak mi ukradne moji kouli a do toho ještě dostanu snipe. Ach jo. O, máme dokonce i campfire, což je docela v pohodě. Půjdeme teda pomalinku do zóny. Tady se teda postavíme nějakou jedna jedničku. Ať to zahrajeme na ten win. Počkáme teda tady a uvidíme, kde nám vyjde další zóna. Poslední 4 lidi. Naše výhoda je ta, že máme 4 duchy, kteří se nám ještě můžou hodit. Jsem nechtěl úplně. Jsem zase úplně nervózní. Ne, ne, ne. Prosím. Prosím. Prosím.
Nice lidi, čtvrtý kill, týpek umřel v zóně, což znamená, že už jsme jenom poslední dva. Já se nemůžu dostat nahoru. Ne, on mě tady zastavil. On mě tady zastavil. Prosím. 3 životy. To jsem ale úplně nechtěl tohle. Kde je ta trepka? Nice lidi, tohle bylo dost těsný, vidíte tu jeho trepku? Upřímně jsem nečekal, že se nám tahle ta hra podaří vyhrát. Každopádně lidi, tohle bude konec tohohle videa, já vám moc všem děkuji, že jste to dokoukali až sem, pokud se vám video líbilo, budu moc rád dole za like, komentář, odběr, případný sdílení tohohle videa, no a já se s váma loučím a my se vidíme u dalšího videa, takže zatím, čau.